Vítejte u nového videa na kanálu ZEK. V Česku jsou dané módní trendy, kterými se řídí většina dívek. Ovšem, pokud zajdeme do jiného státu, bude pravděpodobné, že krása zde znamená něco úplně jiného. Pojďme začít. Dejte pod video palec nahoru a napište mi do komentáře, co pro vás znamená krása. Thajsko. Thajské ženy berou svou kulturu a pohled na krásu velmi vážně. Ženy v tomto území usilují o to, aby měly co nejdelší krk. To je zde totiž považováno za stělesnění ženskosti, aby měla takzvaně žirafí krk. Toho dosahují nasazením mosazních kroužků kolem krku. Tyto kroužky jsou dívkám nasazovány již v raném věku a během stárnutí dostávají další a další. Tyto kroužky tlačí ramena směrem dolů, díky čemuž vyniká dlouhý krk. Nosit takové kruhy je opravdu dřina, jelikož mohou vážit až 10 kg. Ačkoliv se s touhle tradicí také můžete setkat i dnes, tak žirafích žen už mnoho není. Nový Zéland, Maoři. Maorové z Nového Zélandu mají neuvěřitelně nádhernou kulturu, která je považována za opravdové znamení krásy. Tetování na obličeji známé jako tamoko jsou symbolem, který znázorňuje místní kulturu, víru a krásu. Tetování jsou velmi složitá a naprosto jedinečná. Takže zde ve většině případů nepotkáte někoho, kdo má stejné. Jsou navíc založena na společenském postavení, hodnosti a moci. Mezi kmeny jsou považovány za velký znak krásy, půvabu a osobnosti. Maorské ženy zkrášlují tetováním především bradu a rty. Etiopie. Etiopské ženy mají tradici, která je spojena s krásou a manželstvím. Dívky z kmene Karo dělají jizvy na břiše, které jsou považovány za známky krásy. Jakmile má dívka jizvy, tak se může oženit. Dívky dodržují tuhle tradici a ví, že s tím přilákají dobrého manžela, aby se mohli oženit a založit rodinu. Co může být v jiných zemích považováno za extrémní, je zde prostě naprosto normální a krásné. Indie. Oblečení je obrovskou součástí indické krásy. Ženy zde používají henna tetování, sáry a bindy, to je tečka na čele, aby ukázaly ženskost. Tyto barevné ozdoby jsou velkou součástí oslav, jako jsou svatby. Po mnoho let zde nebylo štíhlé tělo považováno za krásné nebo zdravé. V Indii se však začaly objevovat západní ideály, které přinášely hubnutí. Indické ženy jsou také známé pro své neuvěřitelně krásné vlasy. Také však za vlasové přípravky a ošetření utratí spoustu peněz, aby je udržely husté a lesklé. Tibet. Kvůli změnám klimatu a politickým rozvratům se společenský rys, který je typický pro tibetské ženy, stává mnohem zácnějším. Tibetské ženy mají růžové tváře, což je způsobeno i tím, že žijí vysoko v horách a jsou vystaveny povětrnostním podmínkám. Kvůli výslednímu vlivu Číny v médiích jsou však tibetské ženy nuceny dosáhnout bledé bezchybné pleti a zbavit se tak růžových tváří. To je podle nás docela škoda. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se loučí ZEK. Čau čau.